se hodně mluví v Písku, zastupitelstvo to odmítlo, respektive radní, myslím, že odmítli ten single track, který se plánoval v Píseckých horách. Ty jsi tady teď osobně to projel tu trať, nebo máš nějakou zkušenost tady z té trať z Nového Města? Teď jsem si projel v Novém Městě, myslím, že to je úžasný, podobně jako další single tracky v Čechách. My jsme byli nedávno, single track Pod smrkem, všem to doporučuji si projet, aby vůbec věděli, o co jde. To je dosměrná stezka lesem, který v podstatě v Píseckých horách ty stezky jsou podobný, jenom je stačí propojit, dobudovat, dořešit. A úžasná věc, zvýší to určitě návštěvnost Písku a hlavně pro obyvatele Písku a okolí. Úžasná zábava i pro děti na víkend, na sobotu i odpoledne. Vynikající věc. Vtipné věci jako ty čepice na mé hlavě tady bavili tisíce fanoušků. Z Nového Města na Moravě, tedy z města, kde bylo mistrovství světa horských kol poprvé v Česku, vás zdraví Tomáš Ouředník. Ty argumenty, že tam bude třeba tisíce lidí, tisíce turistů, kteří jakoby zahltí Písecké hory? Určitě ne, protože těch single tracků přibývá po republice a bohužel dneska teda musíme z Písku, z Jižních Čech, kde to zatím není, jezdit buď sem do Nového Města, do Brna, Moravský kras, single track Pod smrkem. Je to všechno daleko, ale postupně jich bude daleko víc a možná pak pro Písek hůř. Už ten turista nepřijede, když to bude všude. Ale nevidím, že by to mělo být nějaký obrovský návštěvnosti, který by turistický ruch v Písek potřebuje. Určitě pár cyklistů přijede, navštíví i město, Starý most, památky naše hezký Písku. Jenom určitě doporučuju. A teď už jsme na tom unikátním mostě. Kamenné mosty v Písku, tedy z poloviny 13. století. Ano, vidíte, a teď se tady můžeme pokochat takovou tou klidnou hladinou. A další sochy Jan Nepomucký, podle kříže poznáváte určitě. A v levé části nádherná další stavba, což je Písecký hrad, vysílí Práchenské muzeum. Myslím, že většina neví, o čem to je, vůbec to přírodě neškodí, jsou to v podstatě stezky, které v Píseckých horách máme. Z nejstaršího mostu v Česku, tedy z jihočeského Písku, Tomáš Ouředník.cz.